to znamená třetí krok. Tak jo, jdeme na to. Tentokrát už budou zapojené víc nohy, budeme se víc celkově hýbat a bude to malinko těžší. Ale vy jste šikulky a určitě to zvládnete a budete to trénovat do té doby, než vám to nepůjde. Tak jdeme na to. Tak, stromeček má krásnou korunu. Ukážeme ji tak. Na špičky a ručičky se nám zatím takhle. Take a moment down, walking fast, faces pass and homebound. Nejdůležitější bude hlava, ano, i hlava může tancovat, a ruce. Takže nožky jenom v podstatě dělají takhle úkroky. Nakročí mírně, jsem jakoby, to se fakt ukáže to tělo, ale nohy zatím jenom dělají tenhle pohyb. Nakročit, přisunout, nakročit, přisunout, hop, dva, hop, dva. Je to takový základní pohyb, který se týká všech kroků, důležité je ho ale samozřejmě pak zvládnout do rytmu a ty nohy vlastně udají to celé, jak se pak hýbe celé tělo. Takže u mě dobře mi rytmu dělat nohy je důležité. Výborně, tleskání bylo jenom, abychom si udržovali rytmus, ale
ale nebude v tom korpu. Takže nožky máme. No a já jsem říkala, že tam bude i hlava. Co to znamená? Hlava nám bude dělat takhle pohyb. Takovou, jako představte si, že tou hlavou chcete něco nabrat. Hop, teď jde úplně takhle. Hop a nahoru. Hop a nahoru, jo? Takže ona se úplně takhle ohne. A přidá se k tomu tělo. Hop, hop. To znamená, když to spojím s nohama, hop, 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 hop. Nabírám hlavu a zvednu ji. Nabírám hlavu a zvednu ji. Je potřeba to dělat důkladně a ne žádné. Tak. Jako leda byla láže pláže. Ne. Pořádně vždycky. Hop, hop. Aspoň si protáhneme ty svalíky kolem krční páteře. Ale zase na to opatrně, ať nás to nebolí. Ale věřím, že jsme se trošičku u rozcvičky, pokud se to dělají dobře, tak jsme to procvičili a aspoň uvolníme od toho sezení. A když máte školu nebo online výuku, tak aspoň malinko tomu pomůžete. Tak jo, tohle zvládáme. A co tam bude dál? Proč nám někdy dělají ruce? No nebojte, oni se přidají. Ruce jednoduše, když jenom ukážu ten pohyb rukou, tak naberu, hop, naberu, hop, hop, hop. Takže budu celou dobu takhle v pěst a udělaj kolečko, jakoby nabíraj a propnu. Kolečko, propnu. Tak. A schválně, jestli už někdo tuší, jak to bude vypadat. Já myslím, že jo, vy jste šikulky. Nakročím hlava, auto se dělá kolečko, jo? Hop. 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 To znamená, když nakračuju, ohýbám hlavu, tak zároveň dělám kolečko rukou. Ono jakoby to kolečko rukou vlastně naznačí to, že když tady sunu nějakou věc, tak tu hlavu musím dát na stranu. A když udělám ten pohyb tou rukou, tak se jakoby odstrčím od zdi, tudíž hlava se mi narovná a noha se přisune. Takhle si to jde vysvětlit, jo? Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Výborně, dáme na hudbu a umíme třetí krok. Tak a nejdřív zkusíme pomalej. Taky ho, máme to třetí krok a zítra nás čeká čtverka. Ahoj!